Ať jste přijeli do Nepálu zlézat 8000 hory, hledat sněžného muže, plout po divokých řekách či putovat v odlehlých západních provinciích, cesta začíná vždy tady, v hlavním městě. A jaká by to byla návštěva Kátmandu, kdyby nezačala výstupem na Svayambhunath, pahorek nad městem, který byl od nepaměti poutním místem buddhistů i hinduistů, posvátným místem uctívaným široko daleko. Ale teď už sestupujeme od bohů k lidem a v rušném městě chystáme naši expedici. Tak jdej sem, kde je těch 190? It looks like a counting in a bag. Odletová hala pro místní lety zajisté postrádá komfort sousedícího mezinárodního letiště. Ledacos si musíte odnést sami a i tak jste objektem smutných a vyčítavých pohledů personálu, čekajícího na tučný bakšiš od bílých cizinců. I když letadlo letí většinou nad mraky, v dálce na severu z nich vyčnívají štíty bájných 8000 Manaslu, Annapuren i sněhobílé Daulagiri. Ale ukažme si na mapě, kde se naše dobrodružství bude odehrávat. Ne každá cesta nahoru tam vede logicky a plynule. My přistáváme ve městě Nepalgunj na samé hranici s Indií, pouhých 70 metrů nad hladinou moře. Mile překvapení se potkáváme i se všemi zavazadly. Dlouhá cesta do města dává tušit, že jsme v horké a úrodné krajině Terai, která z jihu lemuje himalajský hřeben. Město připomíná spíše severoindický venkov, a to nejen svým árijským obyvatelstvem, ale i jasně hinduistickou náboženskou orientací. Naštěstí jediný klimatizovaný hotel v Nepalgunji má volné pokoje i studený bazén. Pojďte si ale s námi vyrazit na večer do města. Z rušného hlavního bulváru zdobeného poničenými sochami politických celebrit nás odvádí zvuk nepálské hudby. V Nepalgunji, jako všude na světě, první prolamují bariéru ostychu mezi jen velice sporadicky se zde vyskytujícími bílými tvářemi a zvědavými domorodci.
A konečně opět brzy ráno v letadle. To musí startovat opravdu s rozbřeskem, aby se vyhnulo mlze, která zahalí celé podhůří hned po východu žhavého slunce. Vrchol Daulagiri vysoce vyčnívá z mraků a pomáhá v orientaci. Letíme nízko a jen za vidu do Džufalu, na letiště obsluhující město Dunají, správní centrum provincie Dolpo. Piloti se připravují na přistání. Nejprve se ale pomodlí před obtížným přístupem na obávané letiště. Přistávací dráha je krátká a prudce stoupá. Za ní je vysoká skalní stěna. Navíc v ose dráhy stojí velký balvan. Ten je nutné zleva obletět a pak rychle dolů. Máme jen jeden pokus, který musí být úspěšný. Opakování je vyloučené. Po hodině letu jsme v Džufalu. Odtud půjdeme 3 neděle už jen pěšky. Z Dunají, podle Sulikoli, přes Hanke a Regi do Sumduvy. Dál prudce nahoru k jezeru Poksumdo a přes obávané sedlo Kangla do bájné Gompi Shei. Naše radost z přistání i chuť brzy vyrazit do hor je ale brzy u konce. Místní maoisté, samozvaní páni celé provincie, na nás požadují velké peníze, které by spolu s povinnými platbami za vstupy do přísně střeženého vnitřního Dolpa zvedly cenu expedice skoro na 2x. Jednání vedené rodilým diplomatem Zdeňkem ztroskotalo na tom, že my tvrdíme, že jsme v Nepálu a poplatky máme již zaplaceny. Maoisté tvrdí, že se nalézáme ve svobodné republice Karnali, kde vládnou oni. Roztrpčení z finanční ztráty a nehorázných požadavků maoistických labků sestupujeme od letiště dolů k řece Bhery a do města Dunaj. Odlehlé město zapomenuté provincie žije na povrchu poklidným životem. Ale právě odtud začali maoističtí rebelové teroristickými útoky pozvolna dobývat nepálské území. Právě tady, v Dunaji, v roce 1996 poprvé ztratila nepálská vláda vliv a přestala ovládat město i kraj. A to i přes skutečnost, že těsně za městem je velké vězení a silná vojenská posádka. Dnes, po uzavření příměří mezi vládními silami a vzbouřenci, se do města opět vrací klid. Stopy po občanské válce už nejsou vidět a i stará gompa nad městem byla opravena a zase slouží buddhistické menšině. Brzy ráno už je tým na nohou, přechází řeku Suli a míří podle jejího toku na sever. Zatím jde vše dobře. Cesta vede zalesněným kaňonem a tropické vedro Nepalgunže vystřídalo vlídné klima středního pásu hor. Ve vesnici Hanke vstupujeme do národního parku Shei Poksumdo.
Některé vesnice podle Sulikoli žijí normálním životem. Jiné byly opuštěny a zbyly z nich jen trosky. Nikdo nám už nechce dát odpověď, proč se tak stalo. Už dávno jsme přestali naléhat na nepálské nosiče, aby během poledne nepřerušovali pochod a vařili až na tábořišti. Neumějí si den bez poledního jídla prostě představit. A konečně i nám se přestávka zalíbila. Žaludek se naplní, nohy si odpočinou, na slunci se dobíjí baterie. V Reggi trochu sprchlo, ale Markéta se Zuzanou nasazují těžký dešťový oděv. Bacha na ty včely! Tělesná očista je v Nepálu odjakživa velkým problémem. Domorodci sice napjatě přihlížejí tomu divadlu, ale nahota je uráží. A tak má koupel někdy komický ráz. Večer v temné lodži má někdy strašidelnou příchuť. Pokud voda stoupne a zalije stezku, nemůžeš se dostat. Záludnou, anebo může být nerovný přejist. Stezka se několikrát vyjde nahoru a dolů, to známe, a dolů skrz jednotlivé modřínové lesy a pak pokračuje proti proudu řeky směrem. K čemu? Jirka s Honzou se snaží rozluštit hádanku cesty. Kdo se nestačil umýt včera večer, má teď příležitost. Proti nám přichází karavana od jezera Phoksundo. Cesta je prý průchodná. V Sumdově postavili novou školu, kam se scházejí děti ze širokého okolí. Všichni jsou obdarováni hračkami z Prahy. Jeden. Taky. Který dítě nemá? Pozor. Všecko, počíná. Krá holka je hezčí, taky dál tričko. Tak krájek, to je hezká holka. Cesta ze Sumduvy prudce stoupá, lesů ubývá a trek se mění v prašnou stezku. Pomalu je cítit i výška. Bezdění do vysokých hor je činnost naprosto zbytečná. Ruinuje lidem někdy zdraví, někdy i peněženku. Ale přece, když se v 5-6 tisících neškluje na nějaký 8 tisícovce, člověk probudí a s tím velikánem snídá, nebo s ním jde spát. Prožívá něco, co žádná i ta nejtvrdší droga člověkovi neumí dát. Něco, co je neopakovatelný, co je naprosto originální, povznášející. Něco, co možná potvrzuje v tom svém nebezpečí smysl lidské existence.
No a proto sem jezdíme. Stěží dýcháme. Jsme v 5000. A budeme se mezi tak dlouho, co nás nohy ponesou. Na dohled je 330 metrů vysoký vodopád. Největší v Nepálu. Pramení v jezeře Phoksundo a napájí řeku Suli, podle které vedl až dosud náš trek. No. Ve vesnici Ringmo se otevírá jiný svět. Dosud jsme stoupali převážně hinduistickou krajinou, obydlenou po celý rok. U jezera Phoksundo ale vcházíme do buddhistické oblasti, která se přes zimu vylidňuje a jejíž obyvatelé většinou přezimují dole pod Sumduvou nebo v Dunaji. Klášter u jezera datuje svůj vznik ještě před příchod buddhismu do Nepálu. Tehdy tu převažovalo animistické náboženství Bon, jakýsi předchůdce buddhismu. Podle legendy stála v místě dnešního jezera vesnice. V 8. století dorazil do Phoksunda buddhistický světec Padmasambhava, aby přemohl horské démony. Pronásledoval ženu démona, která předtím prošla vesnicí a obdarovala domorodce Tyrkisem, jen aby neprozradili, že tudy šla. Jenže Padmasambhava po příchodu proměnil Tyrkis ve zvířecí trus a vesničané mu prozradili, kde se démon ukrývá. Démon pak v hněvu zaplavil celé údolí a vesnice zůstala pod Tyrkisovými vodami. Takové i jiné pověsti se tradují v Nepálu i v Tibetu. Dokumentují jen historický souboj starého náboženství Bon s nově přicházejícím buddhismem, který nakonec vyhrál a rychle se rozšířil po většině asijského kontinentu. Dalších 14 dní půjdeme opuštěnou krajinou, kde není možné obstarat jídlo. Nosiči to ode dneška pocítí ve větší zátěži. Celý mládí jsem čet, víš, o tom, o těch Himalajích, o těch horolezcích. Celý mládí jsem si myslel, že se sem jednou podívám, tak jsem se rozhodl, že teď nešel ten čas. Myslel jsem si, že už všechno vím a zjistil jsem, že vím přesně hovno, když jsem sem přijel. Ale je to nádhera teda. Jediné, co jsem nečekal, že ten himalajský čundr je tak strašná dřina. Kamenitá stezka vysekaná ve stěnách nad jezerem stále stoupá a zjevuje pohádkovou krásu Tyrkisové hladiny i okolních pustých hor. V těchto místech a dále na sever za jezerem uviděl v roce 1973 zoolog George Scheller plachého a jen zřídka kdy sledovatelného, téměř mýtického himalajského sněžného levharta. Svědectví o tom podal Peter Mathiesen ve stejnojmenném bestselleru, který inspiroval mnohé, i nás, k odvážné expedici, částečně po badatelových stopách a tím i po stopách výskytu bájného zvířete. Scheller věděl kromě sebe jen o jediném člověku, který v přírodě osaměle lovící bílou šelmu viděl. Typický levhart sněžný má prý bledé, mrazivé oči, světle šedou až bílou srst s dlouhými chlupy a žije ve výškách 2 až 5 tisíc metrů. Přes menší rozměry loví kořist až 3x těžší než on. Má ohromné tlapy a vznešenou hlavu s krátkým čumákem. Z velkých koček je sněžný levhart tou nejzáhadnější. O jeho společenském životě se neví vůbec nic. Téměř vždy je spatřen jen jeden exemplář. Nehojte mi to na bagel! Normálně. Všichni jste chytrý jak opičáci, ale furt serete. Kdybyste normálně mě poslouchali, tak máte svatý klid. Zase to každý léčte sám, když chcete. Já ti říkám, že když se ti kroutí břicho, tak to má nějaký důvod. Tak si ho musíš vzít rejsek, aby se ti přestalo kroutit. Když se ti přestane kroutit, tak si jmeš indiaron, abys ty kvasinky tam nějak vytlo. Protože břicho se ti kroutí, protože jsou tam ty kvasinky. Tak to musíš rád dohromady. Napřed rejsek, pak indiaron. Spolu. Thank you.
Asi půl hodiny za idylickým tábořištěm u jezera se trek odpojuje od říčky Phoksundo a podle Kang Koli prudce stoupá směrem k sedlu Kang. Vlastně. Překročení Kangla je mezi místními obyvateli považováno za riskantní podnik s nejistým výsledkem. Sedlo přitahuje špatné počasí a je většinu roku pod sněhem. Ani cesta k němu není dobře čitelná a vyžaduje notnou dávku umění orientace i obratnosti. Ve výšce 4000 metrů se také hůř dýchá. Přes všechnu opatrnost se polovina nosičů i s guidem vypravila po jiné, obtížnější a delší cestě a nechala tak zbytek týmu bez stanů a naše šerpy bez spacích pytlů. Je nutné improvizovat. I počasí se kazí. V mlze se jako přízraky objevují jaci, nesoucí dřevo do Tibetu. Ráno vypadá vše optimističtěji. Vysvitlo slunce a teplota z mínusových hodnot rázem poskočila nahoru. Zdá se, že noční sněžení nezasypalo moc sedlo a cesta zůstala průchozí. To ostatně potvrzují i poutníci ze Šeji Gombi. Prudký výstup ve výšce přes 5000 metrů není ale žádná slast. Mnozí z týmu jsou v těch podmínkách poprvé a praská jim hlava. No a teď mě napídal sníhyček do rána. A teďka musíme překonat sedlo ve výšce zhruba 5300 metrů. To přesně nevíme, protože ta cesta je velmi zamotaná. Ztratili jsme guida a jakama, který nám neze zásoby, ten netrefil údolí a jel údolí dál. Nám se velice špatně, tak uvidíme, jestli dneska dorazíme do Šeji Gombi. Už jsme na 5000, to čím dál tím hůř. Čím dál tím hůř. Jak se ti dechá? Špatně, tyjo. Je to hrozný pár. A kolik je ta výška teda vlastně? 5-1, už jsme skoro. Aha, tak to je dobrý už. Kolik máme, Petře? 500? Dobrý, čau. On ještě je v sedle. A tamhle, teda nejdu. V sedle se prudce zhoršilo počasí. Není moc vidět. Začíná sněžit, ale teplota se drží na výšku přes 5300 metrů, pořád poměrně vysoko. Jsme ale rádi, že vidina spánku v Šeji se pravděpodobně stane skutečností. Sestup je dlouhý a únavný. Podívej se, jak je normálně zmrzlá pláštěnka. Co ty? No, tak jsem jako stará korejská žena, už konečně malinko napuchlá. Tak. Ježiš, to je to zmrzlý úplně. Ránu dobrý. Slivovice a uherák, člověče. Hned je ten život veselější. Trh se ti líbí, je to v pohodě. Jo, jo. Hráček po ránu je úplně nejlepší. Nech to venku, dáme tam dneska. Nech to venku. Ale dneska budeme hezký počasí, jak se budeme užívat. No. Jo, snad. Doufám, že se tam vydrápu. Tady mládneš? Já tady mládnu, očividně. Mě to vyhovuje, prospívá. Kručku mě bolí, nastuzenej se. Ruškovice dochází. Sapášči a žízní. Křišťálová hora nás vítá do mrazivého rána krásným výhledem. A pravděpodobně i stabilním dobrým počasím. Tlak výrazně stoupl. Křižujeme řeku s modlitebními mlýny a postupujeme na sever k červené poustevně Caking.
Poustevna je postavena ve skále tak, aby z ní nebylo vidět nic než zasněžené štíty vzpínající se k jasné obloze. Dokonce i Gompa Všej je skrytá za nízkým úbočím. Cakink je vlastně malá gompa, kde láma může světit puju, buddhistickou bohoslužbu. Nabízí ale totální odloučení i od dosti odloučené Šej Gompy. Dnes je tu ale vedle nás na návštěvě i poutník s dítětem, a tak vnitřek poustevny ožívá. Oj. Jsem tady přes zimu, nejsou. Tibetský čaj si dám. Jako pod vlivem drog sedíme v magickém Cakingu, pijeme tibetský čaj, obdivujeme čistou architekturu poustevny a těšíme se na zítřejší návštěvu bájného křišťálového kláštera Gompy Všej, která měla tak obrovský význam v dějinách Tibetu i Nepálu. Zítra naschledanou. V odlehlé krajině západního Nepálu, která byla před staletími pod světskou i kulturní správou Tibetu, existuje jen 45 řádně registrovaných vesnic. Klášterů, kterým se tady říká Gompy, má však dolpo 130. Gompa Všej, zvaná často Gompa pod křišťálovou horou, u které jsme se dnes ráno probudili, požívá zvláštní postavení i úctu. Holka, není tam žádná Mariánka, žádný háš, nevadí. OK? No tak pěkný pohled na mě, lupla pod mě okem. Good. Tady aca, už si tady má kulí ruč, tady komorovky, no. Anděli. Na čem to, ej, dodukla. Před dávnými časy, v polovině 7. století, vládl v Tibetu král Songtsen Gampo. Je uctíván téměř jako světec, protože to byl právě on, který do země přinesl buddhismus a přesunul hlavní město království do Lhasy. Aby upevnil své dynastické ambice, pojal za svou první ženu nepálskou princeznu Brikutí. V těch dobách platil Nepál za civilizovanou a rozvinutou zem, zatímco Tibet byl považován za barbarskou severní provincii. Nepálský král Amšuvarman proto otálel s rozhodnutím provdat svoji dceru za divokého krále z Tibetu. Rozhodl se nejdříve vyzkoušet důvtip severního souseda několika testy. Ve třech slavných dopisech zkouští Songtsena Gampa záludnými otázkami. Když tibetský vládce odpověděl na třetí dopis ještě předtím, než byl odeslán, pochopil vládce Nepálu, že princeznu do Tibetu vydá. Dopisy vypadají nevinně, ale ve třetím je pod čarou zmínka,
že nesplní-li Amšuvarman Tibeťanovu vůli, 200 tisíc mužů opouští Lhasu a jede si princeznu odvést násilně. Dnes nevíme, co na nepálského krále víc zapůsobilo. Faktem ale je, že kolem roku 624 odjíždí Prikutý s velkým věnem z Kátmandu v ústrety tibetskému králi. A podle legendy, ještě než s posvátnou sochou Budhy Akšobhyavadžry triumfálně vjela do Lhasy, strávila se svým tibetským manželem líbánky právě tady, v Šej Gompě. A od těch dob požívá Gompa zvláštní úctu, kombinovanou s náboženským zápalem. Neboť Brikutý byla prý převtělení bohyně Bílé Táry, zatímco Songtsen Gampo faktickým převtělencem Avalokiteshvary. Dnes ale Gompa pod Křišťálovou horou chátrá. Sídelní láma je většinu času v Saldangu a několik žen s dětmi hájícími holý život ve výšce 4,5 tisíce metrů nemá ani nejmenší ponětí, co se tu před více než 13 lety odehrálo. Přidáte-li k tomu velmi obtížnou dostupnost samotného kláštera, vyjde vám zanedbanost a opuštěnost Gompy jako přirozený výsledek. Podívejme se nyní, kam povede naše další putování. Z Gompy Shei kolem Saldangu na sever do Yangtze Gompy. Odtud se vydáme divokou krajinou bez cest přes Komu do Simengaonu, kde se cesta stáčí na jih, a dlouhým postupem podél řeky Keheng přes Tindže dojdeme až pod sedlo Čarka. Dlouhou a únavnou cestu do sedla Sela si tým zkracuje vyprávěním historek ze studií. Jasná žula přece. Nemůže být nic jiného, jo. Říká. A tohle to je co? A pam, no to je jiný druh, to je žula, ale jiný druh žuly. Ona říká, tak přijdem k další otázce. A to jsem měl ptáky, vole. Říká, tak to nějak uveď, ptáky. Já jsem říkal, tak ptáci jsou charakteristický tím, že mají peří a to mají ze dvou důvodů. Za prvý, aby je tepelně izolovalo a za druhý, aby mohli lítat. A ona tak na mě chvíli kouká a pak říká, hele Váchal, já mám takový pocit, vole, že taky vyletíš. Kam já jsem to sem vlez? Tak sedlo 5 100 metrů. Ještě jako je kus. Ten kousíček. Oh no. Je jak naříš, ty vole. A konečně sedlo, které se tak dlouho skrývá. I když mnozí trpí různými nemocemi i únavou, radost z překročení sedla nemůže nic zarazit. Ostatně Nepálci i Tibeťané považují sedla vysokých hor za posvátná a úctu k nim vyjadřují modlitebními praporky i hedvábnými šálami katak. Právě tady, na cestě mezi Shei a Saldangem, potkal George Scheller sněžného leparda. Budeme i my mít štěstí? Cesta dolů už je hračkou. Jako přízrak odnikud se zjevuje karavana jaků. Na parádění Tibeťané mají trochu problémů se zvířaty, ale naše filmování je zjevně těžší. Všechno se dá to zále.
I oni potřebují trochu najíst a odpočinout a umějí si k tomu vybrat čarokrásné místo. Roti, kanunca, roti, roti! Ani ne hodinu pochodu od setkání s Tibeťany přicházíme k další gompě v Namgungu. Klášter nejstarší sekty tibetského buddhismu, Nyingmapi, stojí vestavěn do skalní stěny bez známky života. Ale z nepřítomnosti mnichů nelze usuzovat na opuštěnost celé gompy. Mniši asi cestují někde po Tibetu, anebo oslavují jeden z četných buddhistických festivalů v Saldangu. Ráno se výprava budí a chystá se k pochodu za krásného slunečného počasí. Přes himalajský hřeben, který jsme přešli už před několika dny v sedle Gang, mraky většinou nedojdou a tak v těchto suchých končinách prší jen zřídka a na nedostatek vlhkosti ukazuje nebe v tmavě modré barvě. Počasí je většinou stálé. To roste každý den. Tak máme krásný místečku dneska, že? Se sluníčkem za poprvé. Dobrá snídaně přijde k duhu. Posíleni vyrážíme na sever. Mám ráda hory a strašně ráda se toulám. A myslím si, že člověk tady získává takovou určitou pokoru, protože všechny ty krásy, které kolem vidíme, tak nejsou zadarmo, musíš se někam vysápat a stojí to dost sil a energie. Já jsem očekávala tohle toho treku trošku víc v kontaktu s lidma, což mě trošku zklamalo, protože myslím, že tak 70% toho času jsme šli opravdu pustinou a nepotkali jsme ani živáčka. V Saldangu, vysoko nad řekou Nagung, je sklizeň v plném proudu. Víš, koukáš na ty obrovské hory, na ty vzdálenosti, na ten strašně drsný život tady těch lidí a na to nikdy nezapomeneš. A změní to určitý tvoje názory na život. Do smrti na to nezapomeneš. Gompa Yangzhe, někdy také zvaná Yangtir, nedaleko soutoku řek Nagung a Panjanga, působí z výšky takřka jako surrealistická kulisa. Teprve návštěva kláštera, který ale nacházíme také dočasně opuštěn, ukazuje mystickou krásu místa. Pochází z dob před tisícem let, kdy první lámové nejstarší školy tibetského buddhismu, Nyingmapi, osídlovali nedostupná místa a věrni své asketické tradici stavěli poustevny i gompy. Do jejich základů umísťovali někdy Buddhovy ostatky i jiné svaté relikvie. Stará škola Nyingmapa sahá svými kořeny až k Padmasambhovi, kterému se v Tibetu říká Guru Rinpoche. Hlavním učením sekty je nauka Dzogchen, velká dokonalost, považovaná za nejranější učení samotného Buddhy Shakyamuniho. Přejdeme tohle sedlo. Tak se dáme. Jačí stezko. Semhle jako k tomu, ty kově, ale uhnem doleva přes sedlo k tomu jezeru a tam by se měli bejt, no. To asi 6 hodin. Pak už ale je to fakt kluci, to už pak znáte tu cestu. A teďka žel pětnou přesná kolem věka, myslím si, že... Od poutníků procházejících naším kempem jsme se dozvěděli, že cesta podle řeky do Simengaonu je sesutá, a tedy neprůchodná.
Je nutno najít jiný přechod pohořím, který nás bude bohužel stát nejméně den zpoždění. Zdejší krajina, zdejší ráz té krajiny je úplně jiný, než jsou jiný triky. Je to rozdílný a zejména si na tom cením to, že tady není moc turistů, nebo vlastně nejsou tady žádní turisté. Takže to je to, co mě přitahuje. Tak Honzíku, pověď se, kde s tím salámem teda. Doběhni a dej mu. Já už tam půlku snědla. No. Jediný, já jsem hrdina. Zatím teda. Teda připravil sebe resuscitaci. Večera se. Jednom už málem umřel, druhý se chystal. Zana, ten salám totiž sežra musela, bude, protože jí to vajíčko spadlo na zem. No, to je hra. Chovány dali škypetářskou klobásu a teda pobyli jsme se všichni. Jak ty vypadalo pěkně? A byla dobrá. No, tak nebyla špatná. Asi jako tenhle salám. I přes velkou pomoc nosičů v orientaci terénem bloudíme neobydlenými horami. Já vím, no, ne, ale on říká, že no. Se stoupíte k tomu, z toho sedla, k Shimeganu, no. A nad ním budete mít tábořiště. Jako ve snu se po průstupu hlinitými žebry pod sedlem Komat zjevuje stejnojmenná vesnice. Tibeťané, tvořící takřka homogenní osídlení, upravují před nastupující sklizní mlad. V těchto vysokých končinách se sklízí, na rozdíl od níže položených oblastí Dolpa, jen jednou ročně. Typickou plodinou, která v těchto výškách nad 4000 metrů roste, je pohanka, proso, zvláštní obilnina, které se v Nepálu říká rýže činu, někdy i ječmen. Ten se sklízí první. Z ječmene se kvasí čang, vzdáleně připomínající pivo. Někdy ale také jogurt, burčák nebo víno, podle toho, která plodina právě dozrála a kvasí. Z pohanky se peče chutný chléb. My rozbíjíme tábor na dně vyschlého jezera. Zvědavé děti jako vždy navazují první kontakt s cizinci. Asi tuší, že pro ně něco máme. Nejlépe se z dárku zaradujete na kopci nad vesnicí. Blíží se večer, zvířata i lidé se vracejí do svých obydlí a vyprávějí o událostech dne. Dřevo je tady vzácné a pro topení je často nahrazováno sušeným trusem jaků. V zimě je ale dřevo podmínkou pro přežití. Uprostřed vesnice nemající vlastní gompu stojí obrovský čorten, sledující koloběh dne a noci v místech, kde se téměř zastavil čas. Lidský život se zdá pulzovat jen rytmem daným přírodou, se kterou vše rezonuje v dokonalé harmonii.
Komy do Simegaonu vede již dobře znatelná cesta. Ta je lemovaná kameny s modlitbou Om Mani Padme Hum. I v nižších bezvýznamných sedlech najdeme modlitební praporky a bílé hedvábné šály katak. Polička Simegaonu se objevují hluboko pod námi. Cesta se stáčí k jihu a vede liduprázdnou krajinou podél řeky Palang, kterou jsme opustili před 3 dny u Gompi Yangche. Bázlivé hříbátko i skupinka dětí jsou předzvěstí dalšího osídlení jižně po proudu. V ryze tibetském Tindže se také sklízí. Z pole se odnese domů každý klast. Jakákoliv porucha normálního běhu počasí může způsobit neúrodu a vážně ohrozit život domorodců. K nějaké silnici nebo k letišti, odkud by mohla kynout pomoc, je odtud nejméně 2 týdny pochodu. Ve stanech z jačí srsti obývaných tibetskými nomády přenocujeme. Z častých cest na sever do tibetské provincie Ngari přivážejí nomádi i čínské zboží a alkohol. Cesta dál na jih po další 2 dny vede poměrně pohodlnou a monotónní stezkou podél řeky Kehejing. Tantrický buddhismus používá pro dlouhé pochody zvláštní trans, zvaný lungom, který člověku umožňuje skoro plachtit, a to i v noci. Chodec nesmí promluvit a nesmí se ohlížet do stran. Musí zrak upínat na nějaký vzdálený předmět a nesmí se nechat ničím rozptýlit. Jakmile se dostane do tranzu, normální vědomí je sice z velké části potlačené, ale i tak ho stačí varovat před překážkami na cestě. Lungom doslova znamená větrné soustředění. Je to obdobné jako ovládání těla jogíny, kteří se dovedou po absolutním sklidnění těla udělat neviditelnými. No large or yes. Salame. For ladies. Sami dobroty. Oj, samanla. Tam něco je? Yes. Okay. Večer u řeky v táborových podmínkách vaří kuchař s nosiči výbornou večeři. Někdy umějí vykouzlit dobré jídlo i z ničeho nazbíraného v okolí. Ta má rutiny plný, jo, a tenhle ten má rutiny prázdný, jo. Uvar vás to strašně nemusí. Jste jí sežrali na začátku. Thank you very much. Čekaj, můj váš. Sáne vára pánit jere na vajk, otvrý jere. Snap? Snap. Nepali mini kojny. Yes. Kojny. Bagování patří k legálnímu a zaslouženému povzbuzování organismu po celodenní únavě. Kirim.
Je pak nemoc, postoupila. Tyhle plíce pracujou na 20%. To by šlo ještě. Koury tak na 15, ty vole. A celkově to stojí za okno. Dobře. Mozek, so far. To je nejlepší, když mozek nepracuje. Co? Co ostatní orgány? Ostatní orgány dobrý. No tak, tak seš celkově v pořádku. Je dobrý. Moje mapa mi říká 4, 9, asi 60. V poměrně suché oblasti vnitřního Dolpa je na sklonku léta jen málo řek, které by se nedaly na vyhlédnutých místech přebrodit. Problém je snad jen jejich mrazivá teplota. V noci řeky v těchto nadmořských výškách většinou zamrzají. Ale na jaře při monzunu se i malý potůček stává nepřekonatelným, a tak cesty vedou zásadně po hřebenech a znamenají pro lidi i zvířata velké úsilí a ztrátu času i energie. A tak se zde, i když se to zdá neuvěřitelné, cestuje často v zimě. Za dlouhé a chladné zimy klesají teploty až na minus 50 stupňů Celsia a v otevřené krajině leží sníh a řádí vítr. Přes všechny útrapy zimního cestování ale cesta vede korytem zamrzlé řeky, nikoli nahoru a dolů sousedními hřebeny. I v zimních měsících tady potkáte karavany jaků putujících za obchodem, třeba s dřívím do Tibetu a se solí zpět do Nepálu. Přespávání v mrazivé krajině bičované větry je opravdovým výkonem pro lidi i zvířata. Tyjo, to je systém, oši, podívejte se na to. Oklepe. Tak jak, Jirko, jaká byla teplotka? Ty vole, to byla kláda, vole, jak to zmrzí dojem. Ale suchá, moha. Dobrá koupel. Dobrá koupel, výtečná. Lepší jsem nezažila, jo, říkáš. Všichni, až na Zdeňka, který předváděl přechod řeky revolučním způsobem, mají zas nohy v suchu a pokračují k sedlu Čarka. Morotěstý boty, vidíš to? To si kupte. Cesta se po dlouhém pochodu podél řeky zase zvedá a míří nahoru do sedla. Pamatujte si, milí princové, jak snadná cesta vede do pekla. Musí se jít tou trnitou a ta vás dovede ke štěstí. Vys, Jaromír Erben, jak Jarmel ke štěstí přišel. Jak to v Nepálu bývá, v sedlu se dlouho skrývá a na vlastní hlavní přechod hřebene si musíme dlouho počkat. Ale nakonec, už téměř bez naděje na nejvyšší bod přechodu, se objeví čorten, modlitevní praporky, tedy vlastní Čarka pas. Ahoj, ahoj, ahoj. Tak čau. Jak se jmenuje to sedlo? Čarkala. A tady na sedle se naše putování Dolpem od Třišťálové hory a Gompi Šej pro dnešek končí. Sněžného Levharta jsme nezahlédli, ale jsme plní jiných krásných dojmů. Opačně, abych tam to viděl. Je to tohle, tam vidíš to? Tohle, tady je ten kopec. Je to takhle. Je to takhle. Je to prosím tě takhle. Přesně takhle, tak to bude Dowlagiri 2. Dowlagiri 2. Přesně to na ní ukazuje a Dowlagiri 4. Ano, je to pak. To jsem říkal, to může být Dowlagiri 4. A zatím totiž, hele, vidíš, kopec, máš trojku a pětku. Jsou zatím, vidíš, pod sedlem Čarka se cesty rozdvojují. Jedna se stupuje pozvolna do stejnojmenné vesnice, druhá se točí na západ a směřuje do končin, kde zoolog George Scheller spatřil napolo mýtické zvíře, sněžného levharta. Tak jsme prostoupili před poslední sedlo a
Dostáváme se na části, kdy už poslední 4-5 dnů našeho treku. A kudy tedy v závěrečném díle našeho seriálu vlastně půjdeme? Ze sedla Čarka sestupujeme do Tibeťany osídlené vesnice. Po dvou dnech pak vzhůru do posledního vysokého sedla Tudže. Z něj výrazným sestupem do Sangdaku. Dále dlouhým traverzem a sestupem do údolí Kali Gandaki a přes Kagbeny na letiště v Jomosomu. Z malého sedla se otvírají první pohledy na Čarku. Mohutná vstupní brána Kany vypovídá o významu vesnice. Obyvatelé nejsou zjevně zvyklí na přítomnost bílých cizinců. I tady se koncem léta sklízí a mlátí. Čistě tibetská vesnice v Nepálu datuje svůj vznik buďto před první půli 18. století, kdy Gurkové dobili území západně od Kali Gandaki pro Nepál, anebo od 50. let století minulého, kdy čínská okupace Tibetu vyhnala miliony uprchlíků do Nepálu. Tibeťanům žijícím v Nepálu, stejně tak území, kde dnes žijí, se říká Bhóty. Hinduističtí Nepálci sice bez problému tolerují buddhistickou menšinu, ale dívají se na ně trochu skrz prsty. I v horách izolovaní Bhótyové úzkostlivě střeží své buddhistické vyznání a kulturní dědictví. Takhle to vypadá v jejich Gompě na hodině hudby a náboženství. Buddhistický kult je se zpěvem i hudbou vycházející ze zvuků větru a přírody velmi úzce svázán. Stejně je svázán i s obětí, kterou zde symbolicky představuje rýže a figurky z jačího másla. Pro další vysvětlení symbolů si zajdeme do menší Gompy nad vesnicí, kde nacházíme lámu. Dombasera. Yungdung. It's going to this way. Ten vysvětluje odlišnost místního panteonu buddhistických světců a příslušnost malé Gompy sekty Gelugpa ke klášteru v Samling. Předčítání manter v tibetštině ale už moc nerozumíme. Rozumíme snad jen všudy přítomné mantře Om Mani Padme Hum, vytesané v kameni podle cest i na stěnách klášterů. Láma ale vysvětluje odlišnost buddhistické univerzální mantry od mantry starého náboženství Bon. Ta
Táboříme nedaleko brodu. Tam nás brzy objevují děti ze široka daleka a pečlivě sledují podivné hygienické zvyky cizinců. Pomalu zapadající slunce láká k večerní procházce takřka idylicky žijící vesnici. Lidé žijí v úzkém kontaktu se živly i s přírodou a je jim po čertech lhostejné, co se děje ve světě, na jehož pomoci nebo hrozbě jim skoro nezáleží. Život probíhá v neměnných rituálech a cyklech po staletí stejně. Neměnným rituálům náleží večerní modlitba v gompě sačen. Zůstáváme skoro v tranzu před lámou karmou, sloužícím puju jen pro nás a svého vnuka. Čínská kořalka, ty vole. A jmenuje se Tuo Pai Go Wow Yiu. Ty mluvíš, jako kdybys to už vypil. Koukej, kolik stojí. Ale konzumní život dorazil i do odlehlé Čarky. Místní hospoda nabízí nejen lokální čang, ale i lihoviny čínské provenience. A paní domácí se ráda zdobí. Ranní příchod slunce láká lidi ze stanu. A dobytek na pastviny. Co? Trochou negativní reakce mladé Tibeťanky se nesmíte dát vyvést z míry. Asi se jen špatně vyspala. A nebo dávají kozy málo mléka. Po dvou dnech je čas krásnou Čarku opustit. Vypadá to sice, jako bychom měli už vysoké průsmyky za sebou, ale ten nejvyšší nás stále čeká. Naštěstí lidé od karavany Jaků hlásí, že pas je suchý, beze sněhu. Jak se blížíme k údolí Kali Gandaky, cesta se zdá být lépe upravená, s novými mosty. Ve sluném a teplém poledni prádlo lépe schne. Dobrý. One hour and camp. Tak,
Po třech nedělích putování divočinou je večerní budování tábora snadnou rutinou. Všichni pracují jako dobře sladěný stroj. Je třeba nepodléhat iluzi, že relativně teplé počasí za slunečního svitu potrvá i přes noc. Za tmy padá v těchto výškách kolem 5000 metrů nad mořem teplota hluboko pod bod mrazu a sousedící řeka se pokrývá ledem. Tehdy možná vychází na lov sněžný levhar. Na chladnou noc je lépe se připravit ještě za tepla. Jsem strašně rád, teda, že jsem se sem dostal, protože ta západní část Nepálu je velice krásná. A jsem tomu rád, že ty okolnosti byly tak, jak jsem řekl. A chtěl jsem jenom říct, že jsem si myslel, že to trošku bude náročnější, jako třeba to jsme ještě před dvěma rokama, ale díky tomu, že jsem chytil nějakou nemoc, tak jsem rád, že jsem to absolvoval, a jsem vesměs spokojen. Dejte dvoučatům, já nemusím. Sedlo Tudže je již na dohled a únavný dlouhý travers je i psychicky náročný. To ani nevypadá. Poslední sedlo vaší výpravy. Tak tady už jsem se škrábal před dvěma rokama. A sedlo, který v mapě má 5300 metrů, má ve skutečnosti 5560 metrů. Je to už poslední sedlo v našem treku, tak si ho pěkně vychutnáváme. Já dobírám antibiotika, takže není to zcela normální fyzička, ale nic se s tím dá. Nejsem sám, kdo je bohužel na tomhle trku musí brát. To jak se šlepe? Trochu šichta, ale pomaličku to jde. Poslední kopec nás čeká. Kolik mám za to? Ještě jich bude, jen neříkejte chlapci. Poslední výživnej ale. No to je pravda. Ještě. Tak pojď, máme tady občerstvení. Kola, pivo. Paprliky. Hele, odměna. Ježubo. Tak si to užij a poslední kopeček. To je šílený. Počkej, to je premiér. Pojď, premiér, počkej, občerstvení. Jo, a energii ten potřebuju. Tak. No to je výtečný. Děkuju. Nemáš za co. Tak do posledního sedílka. Teď ti daří, ahoj. Díky. A teď to nejhorší čeká mě. Musím dohnat od posledního trekaře až po prvního. To je vždycky náročný. Kameraman to holko nemá lehký. Občerstvačka u Nováku. Pivorum, kola. To je taky krevní doping nebo nějaký rysvin z toho. To určitě. A jestli mi to kvůli tomu neuznali. Dělám přes hlubu. Já jsem, vole, že to není jako prnkačka, jak jste říkali, tenhle ten pas. Já jsem chtěl, abyste si to užili, abyste z toho něco měli, že jo, tak. Říkám, říkajte, pojdej si tabletku. Ukáž, posně. Sedlo Tudže, dělící údolí Kali Gandaky od západnější, suší tibetské planiny, má i svůj klimatický význam. Na jeho jižním úbočí odevzdávají vláhu monzuny vznikající v Bengálském zálivu, a tak svahy pod ním, vedoucí až k řece Kali Gandaky, jsou zelenější a úrodnější. V samém údolí řeky najdeme sady jabloní, hrušní i meruněk, zásobující celý Nepál. Naopak severní strana, kterou právě vystupujeme k sedlu, má již drsný tibetský charakter. Je to vysokohorská poušť s výrazně vnitrozemským klimatem. V létě ve dne na slunci horká a suchá, v noci a po celé období zimy mrazivě chladná a větrná. Jak se ti šlape na závěr? Oh, už z posledního. Nevím, jak se tam stačí nohopi. Na logu je tím. Yes. Super. Tak jdi do toho. Yes.
Tak tohle je opravdu, ale opravdu poslední vysoký pas treku. S trochou nadsázky odtud půjdeme další 3 dny stále dolů. Ale nedejte se mýlit nepálskými údaji o cestě. Krpál 45 stupňů tady nazývají nepálskou vrstevnicí. Tapa. Počkej, kde zjich nejší 6000? 6300 je tenhle ten Tašikang. A před ním je to Carce. Jo, já si myslím, že to je jasný. Začíná tou špičkou Carce a Tašikang je to vzadu celý ledový. No a teprve zatím jde Kaligandaky. Což jsem já mylně předpokládal. No to jo, zatím to teče. Zatím no. Petře, mýlili jsme se. Ale mýliti se je lidsky. Protože tady vidíte ten hřeben, co jde z toho Carce. Že vlastně nepřeruším. Tak Kaligandaky takhle zatáčí, no. Tak vždyť já dolů přijedím. Hele, a na Purny ty jsou takhle nějak, že jo? Ty jsou zatím. Zaber vršek, jestli tam není Román. Na Tudžela přecházíme hřeben táhnoucí se od Daulagiri a sedla Damfus, dále podél Kaligandaky na sever do království Mustang. Spás bys měl. Tak tady vidíme vrchol Daulagiri a máme tam 3 český kámoše. Tak doufám, že se jim to letos podaří, protože počasí vypadá dobře. Ale sestup také není jednoduchý. Zvláštně naštípaná kamenná suť připomíná vzhledem spíše dřevo. Tady jsme zase běhli dolů. 400 výškových metrů. Tak dneska budeme spát ve výšce 5160. Je to nejvyšší místo. Tady byla asi pořádná zima. Tak ranní probuzení do studeného rána. Bylo asi tak kolem z 10, takže to není tak hrozný. 5160 metrů, noci bylo tak minus 10. A opravdu, na stálý sestup to nevypadá. Za sedlem jsme sice ztratili krásné výhledy na Mukut Himal, ale pomalu se přibližují Annapurny a mezi skalními stěnami se zas objevuje Daulagiri v jiné perspektivě. Sangdak mají 2 vesnice. Jedna trochu výše proti proudu na protilehlé straně řeky Lungpa pod vysokou skalou. Ve druhé dnes táboříme. Je na vyvýšeném místě vysoko nad řekou a má slunce takřka po celý den. Sem se na zimu stahují Bhotiové z vesnice odnaproti, protože život přes zimu tam není možný. Z jedné vesnice do druhé je to skoro celý den cesty. I tady v zimním Sangdaku spěchají se sklizní. Sníh může přijít už brzy a obilí musí být pod střechou. Technologii mají jednoduchou a účinnou. Pomáhá jim vítr. Přísně buddhistické tradici existuje i jednoznačná dělba práce mezi mužem a ženou. Proto platí jednoduché pravidlo. Říká, že ženy nesmějí dělat práci mužů, ale muži mohou dělat práci žen s výjimkou prací, které znečišťují, to jest muž by při nich přišel do přímého kontaktu s lidskými nebo zvířecími výkaly. Lámové ale, stejně jako ženy, nesmějí dělat práci hříšnou a za tu je považována třeba i orba, neboť způsobuje zvířeti bolest a to je v buddhismu hřích. Takovou práci pak smějí dělat jen muži.
buddhistickém světě navíc existují mezi mužem a ženou i nepsané sféry vlivu. Žena se většinou stará o zemědělství a výchovu dětí a dělá v tom ohledu všechna důležitá rozhodnutí. Svět obchodu a s ním spojené cestování a transport je ale výsostnou doménou mužů. V zimě, kdy je většina horských sedel neprůchodná, pracují ženy i muži doma. Pletou, tkají, vyrábějí šperky a baví se. Pro našince z Evropy je podivné vidět muže plést svetry, a to někdy i při chůzi, na cestách za obživou. Večer jsme všichni pozváni do tibetské domácnosti. Většina prací tam probíhá na zemi. Má to nespornou výhodu. U země se nenadýcháte tolik dýmu z otevřeného ohniště. Jí se tibetský chléb a pije se slaný tibetský čaj s rozpuštěným jačím máslem. Ze stěny hraje transistorové rádio nepálskou hudbu. Dobré ranko. Máme duča. Stany jsme si postavili na jediném rovném místě. Na ploché hliněné střeše obydlí Bhotiů. A pozorujeme tu ranní nádheru. Samozřejmě mě na tomhle treku láká, že uvidím ty obrovský himalajský velikány a trošku k něm čuchnu, protože nepředpokládám, že bych se na nějakou 8000 vyškrábala, ale aspoň teda půjdu okolo nich, tak na to se taky těším. A co týče náročnosti, jak se ti to zdálo? No, tak samozřejmě jsem věděla, že to bude náročný a musím říct, že jsem si trošku hrábla teda na dno, zvlášť při těch prvních práscích, než jsem trošku aklimatizovala. Teď už je to takový jako jednodušší, ale stejně. Prostě ten trek je těžší, ale myslím si, že stojí za to. Po dobrých 2000 metrech sestupu jsme v jiném světě. I když si prohlížíme buddhistickou gompu v Kagbeni v údolí Kali Gandaki, svět kolem nás je už daleko více světem hinduismu. Ostatně tomuto staršímu náboženství z Indie ustupuje mahajánský buddhismus už po několik století. Kagbeni leží na důležité cestě přes Mustang do Tibetu, ale i přes sedlo Torong do Manangu a Pisangu. A tak jsou karavany koní, jaků, ale i nosičů ve městě častým úkazem. Znovu a znovu se každé ráno musí zvířata osedlat a připravit k pochodu. Z města lze spatřit vzdálený masiv Annapuren, ale i Tukučepík a Daulagiri. Další pochod vede velice větrným suchým korytem Kali Gandaki. Kolikrát těší náklad, že unese mravenec? Tenhle nosič také nemá špatné skóre. So how much is the rest? A konečně docházíme, někteří se značným zpožděním, do Jomosomu, posledního noclehu naší dlouhé cesty. Tím sice neviděl sněžného levharta.
ale raduje se z konce namáhavého trhu. A taky uvažuje, kam příště. February, phone is ringing. Hey, Martin, where do we go? Do you have a track, an next track? Yes. Martin is my boy. Here, maybe 9 or 10. A jací se teď po měsíci putování vracíme domů. Jak vypadáme, když dorazíme? Jo, nejmocně. OK, seš tam. Co máme za sebou? Expedice do vnitřního Dolpa neměla nic společného s turismem, s tou chudou náhražkou opravdového cestovatelství, které izoluje jedince v hotelech všude na světě stejných a nedává jim poznat ani prožít cizí zemi. Pravda, je to hlavně jazyk, kam se ukládá sediment zkušenosti. Ale i s malou znalostí nepálštiny jsme prožili extatické chvíle souznění s místní zemí i jejími obyvateli. Podařilo se nám vystoupit ze sebe a zažít zkušenost jiných i nesmírnou krásu přírody. Dostalo se nám obrovského daru, který se ani penězi nedá vyjádřit. Tak díky. A zase nashledanou.